všechny závislosti omezují naše možnosti mít lásku. A když se jejich uspokojování stalo pro Mirku od dětství životní potřebou, vyhnula se jí láska docela. Jsem od 15 let na drogách, je mi 28, jsem závislá úplně na všem. Vím, že nemůžu do hospody na pivko třeba jedno si dát, protože bych měla strach, že se víc opiju, potom dostanu chuť na Pervitin. Můžu říct, že jsem jí i... Nerada to říkám, ale jsem jí dvakrát uhodila, že už to prostě bylo prostě nervově jako neúnosný. Byl tam stek, byl tam i strach hodně o ní. Kdyby ležela prostě na zemi přede mnou a celá modrá. To byla pro mě jakoby ta mladší segra, jo, kterou jsem vlastně zatáhla do těch, jakoby, do těch drog prostě. No. Tak mi to přišlo, jako, že jsme se trošku jako oddálili jako sobě, jo. Snažila jsem se doma buď to svíst všechno na sebe, že za to můžu já a chtěla jsem tím chránit mamku, aby tam nebylo tolik moc hádek a násilí. Sexuologové diagnózu závislost na sexu neznají, ale velmi podobnou úchylkou postižený Tommy málem zabil. Tak já pocházím z Asie, že jo. Dostali jsme do finančního problému, no. Asi mi nějak bylo zrovna zhruba 15, tak nějak. Takže šel jsem do Prahy, protože tady v Praze vydělala nejvíce a nejrychleji. No, tak jsem to mi napadlo takový věc. Tak jsem šel sem udělat to opěžný případení. No. Tak sledoval jsem jednu holku, pořád běžel jsem za ním. A nastoupil jsme společně do autobusu, pak jsme, když ona vystoupila, taky jsem vystoupil za ním. No, chyť se mi ze zadu kolem krku, vtáhl se mi to křivě, no. No a ona se nějak odpadla, ležela na zemi bez vědomí, že já jsem si vzal z její kabelky to, co jsem chtěl, peníze, mobilní telefony, to je snažitelné, takové peněžitelné věci, no. A opak jsem, jak se mi viděl, jak se leží na zem bez vědomí, tak já jsem byl tak zvědavý, prostě mi to tak zrušilo. Prostě já jsem říkal, že prostě stejně mi nechytne, jako proč ne. Takhle. Jako měl jsem na to chod, chtěl jsem to udělat, tak jsem to udělal. Jako, že jsem jako super, jako leží bez vědomí, že jo. A jako mi nebude poznat. Ale jako to jsem jediný nejvíc, co jsem chtěl, abych mě nepoznal. No tak jsem mi vzal i ty věci a jako to, co jsem chtěl, už jsem to vzal. A přesto to mi nestačilo, no. Takže jsem mi slékal kalhotky. A začal jsem mi na vaginách, že chtěl jsem ošahovat. Tam jsem mi stršel prsty a tak dále. Začal jsem mi ošahovat na velkou nátra a tak dále. Ona se probudila a začala se bránit. Tak několik rání pěstí, facky se mi dal, abych byl stíha. Jako pořád nic. Ona se pořád držovala, pomoc. A už běžel nějaký chlap, no. Takže hned jsem utíkal tamto. No. A druhý den jsem odešel zpátky do Moravy. No. Kdyby u nás existovala diagnóza workoholismus, byl by nezřízeně pracující Petr už dávno v invalidním důchodu. Jako, hele, co bych na tuhle to řekl, prostě to je... Prostě od malinka jsem byl dělat, já prostě jsem nevěděl, co je to dovolená, co je to volno, jo, nějaký tam bylo, ale prostě já jsem si to takhle nastavil, prostě naučil jsem se chodit do práce a vymezovat ten volný čas jakoby svým způsobem té práce, jo. Jak už malý jsem pomáhal mami v hospodě, no. Tak. No a ráno jsem se ségrou musel nakrmit koně, krávy, ovce, takový ten normální dobytek, že jo, protože rodiče byli v práci, že jo. Hele, tak moje práce. Od pondělí do středy jezdím asistenčku. Čtvrtek, sobota, neděle, chodím vařit na loď, tam dělám číšníka, tam dělám všechno, co je potřeba, jako teoreticky starám se o kuchyň s druhým kuchařem a normálně přes den obsluhuješ, no a samozřejmě mezi tím, protože přes oběd máš vás čas, nebo fakt ti vypadne ta práce, tak se seberu a s kamarádem jezdím po anténách a zapojujeme na barákách antény, prostě děláš, co je potřeba,
Jako, teoreticky udělá všechno. Ve čtvrtek jdu kamarádce stavit plot, pak jdu zapojovat elektriku, ale jako říkám, hele, svým způsobem je to droga. Po prvním vážném, ale neúspěšném vztahu potkal bankovní zaměstnanec Ondřej svoji osudovou lásku na letišti. Už vlastně po revoluci, když přišla možnost skákat tandemový seskoky, já jsem si jeden takový koupil, objednal jsem se, skočil a takovým způsobem mě to vzalo, že jsem byl za 14 dní zpátky, udělal jsem si základní výcvik a od té doby je to vlastně mojí vášní. Přišla na letiště a zjistila jsem, že ten kurz na lítání je samozřejmě mnohem náročnější na čas a na učení a na všechno. A zjistila jsem, že se i skáče, tak jsem řekla, tak já si napřed skočím a pak uvidím, jenomže u skákání jsem samozřejmě zůstala, jak jsem si jednou skočila, tak už nešlo přestat. Maminka s přítelem chodili do hospody, už jsem přede měla strach, protože jí byl. Potom byl nás tři holky a tak. Já jsem chtěla uniknout tomu, co je doma, těch strašných hádek. A našla jsem si takovou skupinku na sídlišti na Lužinách, kluky, holky a chodili jsme různě ven. Tak jsem potkala kluka. On mi na ulici nabídl pervitin, ale nitrožilně. A ten kluk, drogový dealer, se stal přítelem Mirky. Tak asi když mě mi bylo 5, tak matka a sestru nás nechali, tato no, nechali a odešli do České republiky a přestěhovali, no. Takže to jako když mi bylo 14, začal jsem ptát svoje tatu, no, kde je moje matka a sestra a tak dál. Tak jsem přišel do České republiky asi 2006 lednu. Měsíc jsem docházel do té školy a pak jsem toho jsem nechal, no, vykašlal jsem na tu školu, protože vůbec jsem neuměl česky. Mezitím jsem našel partnerku, tak ona viděla, že mám takový období, že ona bydlela tady v Čechách, Moravě, taky pracovala v jedné firmě. Tak ona mi nabídla, jako mi hodně pomohalo v tom, že jako přijít ke mně, jako budeš pracovat tady, máš doklady a tak dá. Prostě já potřebuju práci, kde mám lidi a kde nějaký ten pohyb s těma lidma. Jo, kde prostě aspoň nějaká komunikace musí být s těma lidma. Přestože Petr stále pracuje, stál se otcem. Hele, upřímně s tou holkou, s kterou jsem čekal dítě, tak tam to nikdy nebylo. Jestli to někdy uvidí, jak doufám, že mi odpustí, tam to nikdy nebylo, jaký to mělo být. My jsme byli hrozně odlišní. No, nestýkám se. Teď příští týden mám schůzku jakoby s tou holkou, co s ní čekám, to dítě. No a prostě... Hele, já jak jsem hodně, jak mám teď moc práce, tak já to fakt jakoby ani nějakým způsobem neřeším. A... ne, že bych to nechtěl řešit, ale nějak na to nemám myšlenky. Nemyslím si, že mi svým způsobem neštve, že bych to prostě nesere, že... Tebe, že přijdeš domů a nikdo na tebe nečeká. Jo, to jako, povím ti, že jako fakt mi z toho hrabe, jo. Fakt si člověk hodně hrabe do vzpomínek a vrací se. Kdy vlastně rodíte, že? 1. srpna rodíme. Nebo rodí spíš. Budeš u porodu? Aby mi tam pan nejmenovaný zabil, vytáhneš najperku, volám pasáka, zabije mě, vole, neblázní. No a kde budeš ti vidět, malýho? Hele, buď to mi to nechce říct, co to bude, anebo to fakt sama neví, ona tvrdí, že to nevědí, jo, ale prej asi holčička. To holkou není a nechce být, tak já bych říct, že ho ten porod ani nějak netrápil, jak už by tam byl jenom přítomnej. Řekl jsi to naprosto správně, že bych tam byl asi zbytečný u toho porodu. Možná to zní ošklivě, že to je jako dávka, ale myslím si, že svým způsobem to asi tak funguje. Jsou to v podstatě substance, kterými produkuje mozek, a jsou přírodní, ale asi mají podobné účinky. Ono to má ještě takový doběh, jako není to, že by člověk jako skočil, potom se skoku se jakoby uklidnil, ale
On se to v té hlavě vrací, vlastně vrací se i ty zážitky a člověk na to má takový jakoby dojezd. A tohle vydrží spolehlivě prostě do večera nebo třeba i několik dní a jsem si říkal prostě tohle chci zažít, chci se naučit ovládat svoje tělo. První seskok, aspoň teda pro mě určitě, je totální exploze adrenalinu, protože tělo se vlastně pouští, nebo řeknu, hlava se pouští do prostředí, který absolutně nezná. Najednou jakoby člověk ztratí pevnou půdu pod nohama, vlastně ještě neumí cítit ten vzduch. Takže jestli to je směs prostě strachu, zmatenosti, ale zároveň prostě ohromí euforie. A pak, když se člověk dostane k volnému pádu, tak to pro mě byl úplně nejvíc zážitek, takovej ten okamžik, kdy jsem věděla, že už toho nikdy nenechám. V současné době lítám jako kameraman v závodním týmu sebe a ženy, nebo mé ženy a mě. A ten tým je freestyleový. Můj nejstarší sestra, já v době největšího užívání s heroinem na heroinu, tak ona užívala drogu pervitin. Byla na ní minimálně 6-8 let. Maminka se svým přítelem, on teda se domluvil s maminkou, shodli se na tom, že vyzkouší drogu pervitin na sex, aby byl zajímavější. Prostě takhle jsem, tak to vím na 100%, jaký byl ten jejich důvod. Že se to s těma drogama hrozně pokazalo, no. Všechno. A s mámou jsme, s mámou jsem se i poprala, prostě, když mi bylo 15 let, prostě na kuličníku, na záchodech, prostě na to koukali všichni, jako to byly. Prostě hrozný scény, prostě jako to, prostě to je jenom maličko prostě z toho, co pak probíhalo prostě, no. Mě to strašně jako v té hlavě nějak srozumitelné, jako srozumitelný. A že jako jsme tři, že ho závislí, takže jako tam je toho prostě strašně moc, jo. Já jsem si kolikrát říkala, že bych i o tom začala psát, jo, postupně, jo. No, ale to prostě strašně moc toho tam. Je to takový zajímavý, kolikrát jsem o tom přemýšlela, jak jsou na tom rodiče, kteří žijou sami, jako nikdy v životě nebrali, to taky mají strach. A jestli a já jsem žil velice dobře o tom informovaná, že jo. Protože sama jsem to zažila, jo. Tak možná, já nevím, jestli to horší pro mě nebo pro mě, ale každopádně to vždycky pro matku, i když je závislá, že jo, tak prostě vždycky prostě má o to dítě strach, že jo. Vztah s dealerem nebyla pravá láska, byla to jen láska k droze. Ona chtěla nějaký herák prostě a já říkám, no tak počkej, tak tady v Noslích prostě byl jeden kluk, tak přijel, no a pak jsem se za nějaký měsíc jsem se rozhodla, že spolu chodí. Že jsem z toho byla trošku v šoku, no. Jo, tohle přítelovi, znám ho velice dobře. Při tyhle tý otázce mě chtne spíš jako takový stek, jo. A já ho totiž nemám, prostě nemám ho ráda, jo. Já se teď trochu zadrhávám a to je spíš to tím stekem, jo. Ale vím, že to prostě ta Mirka, i on, oba dva mají těžký, protože mají na sobě závislost. Její bývalý přítel je už léta ve výkonu trestu. Stále jí posílá dopisy, na které Mirka neodpovídá. Chtěl bych být slzou v tvém oku, stékat ti po tvářích a usínat na tvých rtech. Já nikdy nechci plakat, abych tě nestratil, má lásko. A to si vrej do paměti, ať bylo, co bylo. Já své rozhodnutí neměním. Když jsme zaučili do vás by ona za mnou poslala, napsala mi nějaké pár dopisy a tím, že je všechno skončilo. No. Samozřejmě, že to povedlo hodně, protože jediný si mi věřil nejvíc. No. Znásilnění první odstavcem a ještě loupežný připadení taky první odstavcem. Jsem dostal 2,5 roku nepodmíněný. Dostal jsem se tady 1,5 roku, pak jsem byl podmínečně propuštěný. Rok na rok, no. Musím brát léky podle zákona, musím mít testosteron po 10 podle zákona, všechno. Může se stát něco hrozného, když jsem přiměný.
pokud někoho napadám agresivně, tak fyzicky někoho napadnu, tak to prostě se stoupím a začínám lečpovat od začátku. Tak svoji ženu jsem překvapivě potkal na letišti. Pak jsme jeli na týden společně s celou partou skákat do Španělska a když jsme se vrátili, tak jsme spolu šli tenkrát na snídaní a od té doby mi přijde, že jsme to oba cítili tak, jako kdyby jsme spolu byli strašně dlouhou dobu. Bylo to takový, mně přijde, že to bylo osudové setkání a že jsem od začátku věděla, že je to ten člověk, s kterým bych chtěla strávit, když by to vyšlo zbytek života. Máme s Ondrou hrozný štěstí, že sdílíme tu vášeň oba stejně a oba stejně intenzivně, takže pro nás skutečně není otázkou, do čeho investovat peníze nebo jak trávit volný čas. U nás je to jasně dan, jedeme skákat. No, tady my jsem já s manželem, tady jsem já malá, tady jsou holky. Jaký manžel? Já v době užívání. To má jinak, no. A tady je maminka a sejc. Ježiš, tu ne, tu ne, to vůbec nic. Jo, to mi vůbec, jako Mirko, to mi vůbec vydávají před oči, snad ne. No, že ho nemám ráda. No to jsem ráda, to je výborný teda, on taky roztrhaný teda, že jo, to dělej, hele, to je zkouška, viď. Ale já chci tebe. Ne, roztrhaný to celý, no, celý pěkně. Ale to je tátu hudby. Ne, celý to roztrhaj, celý to hezky roztrhaj, já ti dám teďko takovou trochu terapie. No a tamhle do koše, tak jsou úplně na malý kousičky, dělej. Jo, já jsem ústá, no, já jo. Že musí být, víš to. No, dobrý, jak ti je? Normálně, spíš jo. Na tebe vztek. Že jo, být, já si myslím. Ne za fotku, ale prostě za ten, prostě, že jsem rozdrhala něco, co už na fotce nikdy v životě neuvidím. A to je aspoň ta kráková zem. Ale víš co, mě ty doby, ty jsi za to. Já vím, že to je jako spíš to. Ona to zvládne, ona si to pak tý hlavy srovná. Já pořád to jenom, že jedině. Telefonuju. A když netelefonuju, tak dělám. Jo, hele. To jsem jako vymyslel. Jitko, podívej se z okna. Sněží, pokud ano, chyť si vločku. Všechny jsou polibky ode mě. A pokud ne, tak ti jeden posílám. Ale ty vole, jako, jsem se pochválit. Hele, to je prostě holka. Taková jedna moje slabost, taková jedna ženská, víš. Vždyť jsem ti to říkal. Prostě budeš na diskotéce, bude tam 200 frajerů. Ono udělá takhle a 199 jich má. Víš, proč nemá to jednoho? Že ten jeden je teplej. Minule jsem jí koupil nádherně takovýho slona, povím ti, na kapotu, než šla do práce, jsem s kamarádem jsem ho ukecal. Tak v zimě na celý autíčko jsme jí dali srdíčka, koupil jsem jí kytku, takovýho nádherného, fakt takovýho nádherného slona. Takže jsem měl také na auto, ale mě neviděl, já jsem stál za sloupem, mě šlo o tom, aby ho někdo neukradl. Stuhou navázal, hele, prostě je holka úplně hotová z toho. Vztah je vždycky o posteli, co si budem říkat, to bys měl vědět. Jako, jo, prostě když postel stojí za hovno, tak to stojí za hovno. Jenže ona ví, že v posteli je to superový, já to vím taky, naprosto úplně super. Protože sama řekla, hele, prostě to s tebou to bylo v 16, v 17 a prostě tam je ta vášeň, touha a tuhle. A to je přesně ono. Já mám velký srdce na tuhle. Já když do něčeho jdu, tak jdu do něčeho na 100%. Se svou bývalou přítelkyní jsme spolu byli, upřímně, my jsme spolu byli 4 dny na dovolený nebo 5 dní, ještě s tuhle s těma lidma. A my jsme nebyli, my jsme jeli na 5denní dovolenou s tím po České republice, protože všichni jezdí do zahraničí a říkám, já ti na zahraničí peču, lidi neznají českou krásu a tuhle z toho, takže já Hřensko, Šumavu a tuhle z toho, to můžu. Takže 2 dny ve Hřensku a měl jsem jít tak plný zuby, že jsem musel odjet do Krkonoš ke známým, počát s ním nevydržím, jako... Aby jsme my dva spolu vydrželi 3 dny a teoreticky takový to... Pojď, půjdeme tam... Ne, to pro mě není. Já potřebuji adrenalin. Já potřebuji pořád adrenalin a pořád napětí. Tak určitě bychom chtěli potomka a já můžu říct, mě to nijak zvlášť neomezí. A konec konců, když se tady rozhlídnete kolem, tak vidíte, že na letišti jako je spousta dětí. I jiný parašutisti mají děti.
Já jsem nechtěla provokovat tím, že se rozmýšlím, jestli dám ještě jednu sezónu, abych nepobuřovala lidi, že zaměňuju dítě za padák. To by mě domáhnali naši. Protože to jsou ty, kteří se pořád ptají, tak jako kdy už. Příští sezónu. Já jsem z toho moc nadšený. Vítání? Ne, z toho, že no a tak mají od druhých sourozenců, ale od nás by chtěli taky, ale ví, že nemá smysl jako nás nějakým způsobem do toho tlačit, protože za prvý se nenecháme a za druhý nám to nedělá dobře, když nás někdo do něčeho tlačí. Už je nám tolik, že bychom to neměli nějak dlouho odkládat. Ale je to těžký, protože člověk trénuje, někam se dostává, je každý rok lepší a má každý rok blíž jako k té medaili a k těm jako větším úspěchům. Takže je to samozřejmě hlavně pro mě rozhodnutí, že jo? Protože já ten rok nebudu skákat. Takže vždycky si říkám, jako teď se na tom tak dobře, teď už je to takový kousek, tak ještě jednu sezónu. A no, jednou s tím musím přestat. Jo? Když mi sdělili výsledky, že jsem těhotná a že se mi v mých 20 narodí chlapeček nebo holčička, tak já jsem odhodila i heroin, i stříkačku, protože jsem dítěti chtěla dát všechno, co jsem nedostávala já a neuvědomila jsem se v té době, že vlastně ten plod těma pstákama, že ho zabijím a zabila jsem ho. Mirka by ráda měla dítě, ale vlastně už mít nemůže a adoptovat také ne. A po té výpovědi v práci jsem se rozhodla jít na léčbu. Takže jsem šla přes detox, přes osmičku, přes detox. Jsem potom přišla sem na pavilon 7. Tady jsem si odvykala teda od všeho, od pervitinu, od heroinu, protože já jsem to pak začala kombinovat a měla jsem takovou určitou hladinku v té závislosti, kdy jsem musela mít opiáty, pervitin a hlavně ty léky. Moje léčba začala to, když mi pustili z výkonu trestu, rovnou mi přivezli sem, no chvíli to začalo tady. No. Patologické sexuální agreso, co mi diagnostikoval, že? To je prostě, nedokázal jsem tenkrát ovládat svoje sexuální chování, svoje sexuální poruchu, že? Nebo 10 dní nebudu brát ty léky, tak začne mi zvýšit ten testosteron. Tady máme každé 2 měsíce na odebere krev, posílá do laboratoru, že? Podle toho zjistí, kolik mám testosteron, jestli jsem to bral ty prášky nebo ne. Takhle pokud neberu 10 dní, tak testosteron skočí přes 10. No, pokud to skáče přes 10, tak já nemůžu jít na propustky, nemám na to vycházku a tak dále. Takže musím mít do testosteron vždycky po 10. Takhle. Určitě nás to skákání extrémně smeluje. I to závodění, ta závodní zkušenost, to, že jako něčeho dosáhneme spolu, to bych se k tomu vztahu dá prostě dvojnásob. To, ten společný prožitek, to je něco úžasného. Určitě náš partnerský život skákáním ovlivněný je, protože většinu volného času v létě všechen věnujeme tréninku se skokům. I v zimě vlastně jezdíme trénovat do tunelu. Potkal jsem parašutisty, kterým je přes 80 a pořád si to užívají a pořád to mají zalíbení. Svatba byla krásná. To bych si hned zopakovala, měli jsme ji u nás na chalupě na zahradě. Samozřejmě přijídlo letadlo tady s Příbrami a se skákali parašutisti, takže nejenom my a svatebčani jsme měli zážitek, ale celá vesnice, bylo to krásný. Po čestu slyšnu teď, co s ní jdu na víkend, tak ona se mnou nebude fakt jenom kvůli tomu dítěti. No jí nic nevadí. Všechno super, prostě od A až do X, protože je taky alkoholička. Tak všechno super, akorát prostě nikomu odvadí dítě, no. Jsem vylečený, mám dítě, který jsem nechtěl mít, jo. Mám vztah, který na tom skončil, na tom dítěti. A teoreticky mám, teď už mám jenom práci. Protože co mám? Mám doma tátu, s kterým se nebavím. Mám hromadu přátel, kteří tě využívají, že vždycky něco chtějí, něco potřebujou. Ale pozor, zase mám i přátel, že fakt ti pomůžou.
Teďko mám další přítelkyně, který to celé, celkem jde, no, naše vztah. Ona je taková milá, hodná holka, no. Mě to ve všem chápe. Mě snaží se, ještě, snaží se mě pomoct, podporovat. Jako plánujeme do budoucna, abych bydlali spolu, abych pracovali spolu, no. Budu docházet do ambulanty, budu se normálně pracovat, jako, jako normální člověk. Já nevím, co stane, fakt nevím. Mě dokážu odhadnout do budoucna za 5 let, co bude, že to nejde. Jenže to příště, jo, za 3,5 roku to všechno takhle nekončí. Opakovaný trest, ničím dostanu nějaký rámec trest. A sexuálečka je pak. Já jsem recidivista. To budu mít ještě dlouhodobější, než jak jsem učestval, že. Tomi se týden po natáčení nevrátil z vycházky do ústavu, kde měl nařízenou léčbu. Vzal osud do vlastních rukou. Skrývá se před policií. Jsou dvě cesty. Buď to budou vlastně abstinovat, anebo ne. A pokud budou abstinovat všechny tři, tak si myslím, že oni mají opravdu pevný vazby a že ten vztah bude vyvíjet se hodně dobře mezi něma. Ale pokud některá z nich abstinovat přestane, tak to může být hodně ohrožující pro ty, které abstinovat budou, protože tam je potom hodně velký riziko toho, že se můžou vzájemně strhnout. Říkám, že chci ven prostě. Skydiving mi vlastně nevzal nic, ten mi samý věci jenom dal. Když mi někdo řekl, to si můžu šlehnout drogu a dostanu to samý, tak to asi není pravda. Drogy člověka zhuntujou, skydiving si myslím, že ne. Naopak, skydiving mi dal úžasnou ženu, skydiving mi dal životní vášeň. Já jsem absolutně spokojený a nemůžu si stěžovat. Ano, pravá láska dává, nikdy nebere.